Že jen do Plzně bude pršet hlavně, takže to je bude horší ještě. Kam nám nepršet. Zrovna jsme dorazili do Plzně a je tady vlastně nový skatepark. Nový už tady pár měsíců, ale já jsem tady ještě nebyl, takže to budu vydávat jakože nový. A prý je super, takže jsme to museli zčeknout a dneska se zajezdíme a uvidíme, jak to bude. No. Je celá velký, ne hlavně? Je, no, mega. Honzo už tam párkrát byl a furt mě přemlouvá, abych tam jezdil. Řekl, že to je nejlepší skatepark v Česku. To říkám pokaždý, když jdeme na nějakého skateparku. Nejlepší skatepark v Čechách. A nebo nejhorší, jsou jenom dva typy. A nebo nejhorší. Přesně, my nejezdíme do průměrných, jezdíme buď do nejhorších, nebo do nejlepších. Musím nazout chleby. Erza se mi v nich jezdí dobře tady všech. Musím říct, že překvapili. Dokonce vidíte, že nechávám nejdžahy v autě. A beru si tyhle ty, těch jezdí liška vždycky. Já si říkám, že se bojím olíčka a Max rovnou skáče nolí. To bylo olí odkop. Tak kámo, já to dělám několik pokusů, on to udělá na první. Nic, no. Nejzajímavější překážka ve skateparku. Šikmý rádius, to není nikde jinde na světě. Trošku crazy. A jde na tom grind. Baka! Já zkazím ten trik na konci. No znovu už to dělat nebudu. Park super. Furt bych to nevyměnil teda za Vysočany nebo třeba Max Pace, ale rozhodně tady je spousta překážek a člověk ani nestihne se tady zajezdit na všem, co tady je za tu chvíli. Jako tady třeba malý rádiusy a tak jsou super, že to je odstupňovaný a můžete se v klidu rozjezdit, zkusit něco na malých překážkách a pak třeba přejít na větší. Takže za to tam zap a myslím, že tady asi bude vyrůstat hodně dobrý skater, doufám. Honzo, to skater. Mega dobrý. Dobrý. 8 bodů, něco bych změnil a jinak je to úplně bomba. Vyměnil bych to, já bych to třeba vyměnil za všechny skateparky v Praze a nechal bych já to. Já nevím, jestli je lepší. Není. Jo, protože je to rovný. Protože všude ve skateparcích dělají to, že to má spát, aby odtejkala voda. A ve Vysočanech je to nejméně ze všeho, je to všechno úplně perfektně rovný, což tady třeba není.
Dám na jeho životní highlight. Nine Club. Dan se přemok. Skateuje a vrací. Pane, dnešní session je u konce. Dávám. Pět. Z deseti. Kolik? Pět z deseti. Pět. Já jsem dal 7,8. Každý mu to vyhovuje na to. Těch 5 bodů bylo za to, že to není v Praze, ale v Plzni. Možná, protože to není 10.